nic nechce. These shadows are blending really nice. I didn't expect Laura to ever put out anything subpar, and I think these are, I mean, just this is obviously only 2 out of 10 of the shades, but they're blending very nicely. The transition color is blended out. I took the brush Na co se and koukáš dipped teď, it Marku? to Teď se koukám zase na... To je Jeffreyho, dokoukám to video, co je na počítači. A to jsem teda spíš dokoukal, koukám na další, no. Já ho tak stíhám, jako koukám, vždycky třeba koukám předtím, před spaním. Ale třeba když zapomenu nebo nemám čas, nebo jsem někde večer, tak to pak stíhám, že koukám jeden třeba na 3 videa, takhle on vydává skoro furt. On právě jak má strašně fakt prachu, on jako je hrozně bohatý člověk prostě. On si může dovolit dělat videa, tak se namalujeme v mém soukromém tryskáči prostě, víš co, a má prostě pomalu kapesníky, prostě Dolce Gabbana, takovýhle věci, prostě je fakt bohatý jak zmrt. A tak on vždycky zkouší ty drahý make-upy nebo baví ty videa, kdy třeba rozřeže kabelku Chanel za půl mega, víš co třeba, jako šavým nožem. S těma nechtíkama v té růžové paruce, to je docela prdel. A u toho se baví jak normální chlaple a je prostej. To je to fakt sranda, jako on je úžasný. Jako. A třeba on to, co dělá on, nebo tak, že on, ten jako androgynní život, nebo že je taková osobnost, tak já jsem s tím třeba hrozně jako stotožnil a vím, že to je to moje, jakoby. Jo, že třeba nějaký lidi třeba, co se tomu nevyznají a prostě znají jenom, že jsou gayové, lesby, transsexuálové, takhle, tak si třeba řeknou, že když má nějaký třeba jako jásko, že jsem třeba malu nebo něco, že, nebo nějaký, že mám dámský zvyky, tak ty lidi hnedka myslí, bože, jako já si nějak nechám předělat, to jako dopadne, že jo, prostě. Jo, a ne, to je přesně jeho případ, on jako je fakt půl na půl. Jako na něj si podíváš, že si píšeš takhle věci, co dělá jako člověk a co má nebo tak fakt půlka chlap, půlka ženská. A to se mi hrozně líbí a chtěl bych ten v životě mít jako on, jako prostě toho dosáhnout. Tak tady ten ukázka jednoho kroku tanečního, který se teďka připravuji, abych měl na vystoupení. Chce to po mně každodenní pro několikanásobný protahování všech šlach a odolnost hlavy zad. K tomu upozorňuji to na podpatkách, ano. Pust se. Tam nemůžu hodit. Bum, prostě vole, tohle kdyby udělala nějaká česká transka kámo, tak se rozpadne, vole, upadne jí paruka, vole, vyhodí ještě, nevím co se jako, to u nás neuvidíš tohle, jako no vůbec, nemá šanci, to u nás nedělá nikdo ještě tady to. Jsem si jistý, abych o toho věděl, stopr. Je ta Vlastička, s tou budu vystupovat toho 30. listopadu, tady mamka, že jo, jsem já. A tady ta maminky kamarádka jedna nejlepší a to je teta, nevlastní moje teta kadeřnice, která mě stříhala. Ten manažer, nebo co mi tam koupil pití, produkční. Co piju? A říkám, já nepiju nic, jako já nemůžu, mám spoustu prášku, já to nemůžu pít. Ne, ta teď jsem co pila, tak jsme se jako potykali a já říkám, jako za co to mám, já to zaplatím, jako ne, jako že se jim líbí, když takhle jako máma prostě podporuje a jde do takového klubu. Jako, že jejich mámě chodit nemůžu, jsou většinou buď mrtví nebo jim 90, jo, jsou starý ty vystupující, jo. Tak já jsem taky stará. No, jakože ty jsi jako nejmladší z těch maminek asi, že když jsem měla nejmladší vystupující, jo. Byla na nějaký tvůj show? Byla, na hodně, na všech. Na všech těch velkých, jakože to byly 3. Na všech těch velkých byla. Když jsem měl třeba 2 čísla nebo 1, tak to ne. A těch, když jsem měl celý večer, tak jo, tam byla. Tak podívat. To šlo cenu taky, že taky každá máma by nešla, si teplýho se na se podívat, tak vystupuješ a takže jo. Ale pro mě to je třeba samozřejmě v takové dnešní době. Já bych čekal, takový lidi prostě mají být, že jo. Ale jakože to je výjimečný. Vlastně. Tam víš co, tam jsou lidi, jako, který třeba mi nahrajou vzkaz nebo namluví, já u toho brečím a mě s těma lidma dobře a dělám se z nich legraci, že si je adoptuju a tak, jako, protože fakt jsou to jako fajn ty lidi. Já zítra jedu do Konga. Jakýho Konga zase? A nikam musím jít někde fakt. No, tam se to je nějaký klub, jako, co neznám ještě. Pardon, tady žužlám to. Neomlouvej se, že jdu prostě. Už negramatuju, to musí vystřit. To je normální u nás. No. Tak chovají se normálně, přirozeně. A řekne, že mi to na tam ty fotce zase to sluší. To sluší. Jedna z fotek z milionu, že to vypadá dobře. Že má vlastně dobrý chuťák retušovací, no. Kdy se hodláš osamostatnit? Hele, až to jako dovolí peníze hlavně, protože já mám jakoby, já radši přežiju matku. Přežil jsem si nějakou od 15 let její jako výlevy. Takže až to bude jako dovalovat život tím způsobem, že mě jako nebudu strádat.
že prostě když vím, že to bude v pohodě a ne, že kdybych šel teďka jak u víš, budu na straně, že nemám čas na tohleto, na ten koníček, že prostě se musím vařit, nakupat a takhle, ani by to stížil ten život. A já ten život mám rád jednoduchý. A radši si kousnu do jazyka a zanedávám si třeba tobě nebo komukoliv na mámu, nebo jako nějak prostě to budu přežívat. Za tu daň, že tady mám jako servis, se dá říct. A to je pro mě důležité, mě to ulehčuje život, de facto, že se můžu naplno věnovat třeba tomu koníčku, že jo, nebo škole. Jo, ty náš bude se stát. Máro, musíš vydělat hodně peněz, já už jsem úplně tady nic. Tak já budu dělat, jo. Ty jsi teď říkal, že budeš dělat DJ? Ne, to ta špatně pochopila a já spíš jako člověku, který tomu rozumí jako za Petr, že tak nebudu vysvětlovat, co budu v klubu dělat, že jo. Já si mi to odkyjel, to se ptala, že jo. Já jsem říkal, že dneska jdeš, budeš dělat barmana. Tak jo. A já ti neříkej nic o mě, řekni, já jsem se odstěhoval, ale nevíš o mě nic. S tím třeba nesouhlasíš, víš co, že jo. Takže jako já těžnej jsem a zase to neznamená, že ty chvíli nemůžu jako týrat, jako tak jako řeknu, víš co. Takhle bych to řekl. A ona tě týrá? Pro mě to je psychický týrání, jo, jako prostě. Já jsem zvyklý řešit věci normálně lidsky, já s rozumím. A ona to prostě řeší jak selka, prostě kterou se nedá domluvit, jako s matkou ani jako s člověkem. A pro mě komunikace s hloupým člověkem je bolestivá. A ona je hloupý člověk na tohle, i když jako je nějak úžasný jako člověk. A je hodná všechno. A rozkázala by se pro mě. A takhle ta medvědí matka, víc, která bohužel nedokáže přemýšlet na vyšší úrovni, než je ta úroveň té matky a obyčejného člověka prostě. Což je ta úroveň, která je jakoby pod tou mojí úrovní, jako ohledně komunikace a vycházení s lidma. To bylo kdykoliv jakákoliv změna, barevný vlasy nebo nevím, tady to malování a tak, to vždycky bylo, to není normální, musí být jako to, že jo, nebo tak. Jo, nebo nenormální, jako myslela to, že proč nemůžu mít jako normální koníčka nebo normální školu, proč jako chci vystupovat, nebo tak, přece bys jako nemohl vystupovat, ne, proč ne, jako. No, Normální taktika, to je normální taktika. Třikrát rozbrečá. No to taky umím se rozbrečet na pohodlišti. Ty ne, ty. Já nechci brečet. Ty jo. Máro, prosím tě, doleš mi Co? trochu koli. Nechci, vymýšlíš si nějak, ne? Jsem rád, je to ta sranda. Unikátní podnebí tady máme. Jsi pejš jako. Prosek. A tvoje maminka se tady narodila a vyrostla. V tomhle bytě. Já vím, no. Furt to tady cítím. Tebe. Bože můj. Ani. Tak, já jdu teda s dovolením na záchod a jdu. Neházej to dolů. Debile. Yes. Jako tady je popelník. Já to zapomněl. To bych pořád nepřál, že jako, že jasně, aby jako se jí to nějak zhoršilo. Tak jako ne. No a představ si, že máš třeba tu svoji mámu na vozíčku, že se o ní musíš Aby nešla na vozík, aby skočila. Máma není ten člověk, co by byl na vozíčku. Není, to je městě. Aby šla jako. A co bys dělal bez své matky? Tak jako vyřešil by dědický řízení, že řídil pohřeb a tady ty věci, že jako byrokraticky, co se musí udělat. Začal bych chodit na hřbitov, fakt tátovi chodím, že jo, žil bych jako dál, no. Jak by se asi jako přesedla na ten samostatný život, no, který by mi jako nějak nevadil. Koupil bych si 2 kočky a hotovo. A jak často chodíš tátovi na hrob? Hele, to nemám rád ty hroby, protože mě to přijde takový, jako mi to nedělá radost, někdo to má rád to prostředí, že jo, třeba nebo tak. Mě to jako je takový, že tam jako na dušičky, že jo, nebo když má narozeniny táta nebo takhle, na Vánoce a tak to ne, tam je 3 lidí, že jo. Ale jak často, ty hele, tak jako jednou ročně tam jdu, jednou ročně tam jako se podívám, no. Jsem. Táta byl, jak bych to řekl, moje jako de facto heterosexuální verze, jako jo, to je prostě, on byl hrozně podobnej, hrozně měl jako podobný chování v nějakých jako určitých věcech, ale byl to prostě jako hlava rodiny, typický otec a takový jako pevný bod v té rodině, si myslím, no. Byl to prostě táta, no, jako místo já úplně nemůžu co říct, no. Poprvé měl Prahu a poprvé se bourala smrtelná nehoda, že jo. A bylo to třeba buď do teďka, nebo do nějaký nedávné doby to furt bylo braný jako největší nehoda, jako autodopravní nehoda jako v Česku. Já to nikdy neviděl, nikdy jsem to nečetl, nikdy jsem neviděl žádný fotky, nic prostě, ani jsem nechtěl. Mě to úplně, vím, že se to stalo, ale nikdy jsem to nezkoumal, ani nechci. A ty si po něm teda zdědil nějaký peníze teďko? Jo, jako prostě životní pojistku, že jo, protože se oni se rozvedli předtím, takže to šlo všechno na mě, že jo. Vlastně splnil jako sen jeden, do Pařížský jsem šel. Tady tu bundu třeba mám díky tátovi, tričko, mikinu. Jsem nakoupil něco k narostkám, vlastně k 18 jakoby. A v Americe jsem za to byl, což jako je taky zážitek, který nikdy nezapomenu. Nakoupil jsem si za to nějaký základní věci, na ten drag, jako prostě na to líčení, nějaký paruky a věci, jakoby tu prvotní investici de facto. A pak jsem z toho prostě měl jako takový hezký život, jako pár měsíců, jsem prostě jako chodil na jídlo sem a tam a mohl jsem si dovolit, co jsem chtěl, a iPhone jsem si koupil a takovýhle.
jako, mě nebaví šetřit, nebo prostě neumím to, ale prostě jako žijeme dneškem a peníze budou, my nebudeme, takže já jsem si to prostě užil ty prachy, se dá říct. Jako máma prostě, to nenašetříš, ty jako nemáš z toho nic a takhle, čemu jako, peníze budou jindy jako. Takže prostě jsem x let na to čekal, věděl jsem, že ty peníze budou, že jo, no a tak jsem si je užil. Takže myslíš, že se třeba nikdy nedostaneš do nějakých finančních problémů, že bys ty peníze mohl využít jinak? Když bude potřeba peníze, tak se ženu jinak. Jako. Když je jako budu potřebovat já, tak je budu potřebovat kvůli jako svýmu problému nebo svý potřebě. A tak proč na to využít peníze, které na to nebyly určený, že jo, jako. Když tak jako řeknu, že jo. Prostě to se, tak se to vydělám, že jo, jsem potřeboval. A myslíš, že bys to souhlasil s tím, co teď děláš? To ne. Ale to si ale myslím podle toho, co říká máma, co říká rodina. Já jsem s tím ty věci neřešil, že jo, jako vůbec jako malej. Takže to spíš můžu soudit z toho, co říká máma, co říkají lidi, co ho znají, to mi to prý jako nesnes, no, jako, a já. Kam to dám, jo, to nějak bylo hezký. Dopředu bych to dal úplně. Asi to máma to ještě chtěla vyfotit, to ještě vyfotím. Jo, dobré. Blízko se blízká a něco ti říká, vstaň a choď, máš toho dost a byl si příliš dlouho sám. Mě taky se stýská a najednou Za velkého potlesku přivítala úžasnou, jedinečnou slečnu Lailu! I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. What you make me do, look what you make me do, look what you just made me do, look what you just made me do, look what you made me do, look what you made me do, look what you just made me do, look what you just made me do, look what you made me do, look what you made me do, look what you just made me do, look what you just made me do, look what you made me do, look what you just made me do, look what you just made me do. Takže ještě jednou vás vítám v klubu Friends ve druhé části našeho večera. Ahoj! Jako moje životní motto nebo taková ta, čeho dosáhnout v životě je jednoduchý, prostě být šťastný, jako. To se mi daří teďka právě konečně. Mě jedno, kolik u toho budu mít peněz, kolik u toho budu mít lidí, jestli budu mít jednoho kamaráda 2000, nebo jestli budu fakt jenom učit na zaplivaní škole, nebo jestli budu jako hvězda televizní, jako v drag queen vystoupení. Je jedno co z toho. Hlavně jestli jako budu takhle. A to je jako takový, jako co chci.